Společnost Google není jediným partnerem, který pomáhá českým firmám expandovat do zahraničí. Také firma Paketa Group a její služba Zásilkovna podporují výrazně české exportéry. A o tom, jak to dělají, se měl možnost vést rozhovor s její zakladatelkou a ředitelkou Simonou Kionkovou. Pojďme se na něj nyní společně podívat. Ahoj Simono, já bych předně moc rád poděkoval, že jsi si na nás dneska udělala čas. Zásilkovna zažívá v poslední době, v posledním roce obrovský raketový, nebál bych se říct, růst a věřím, že většina lidí zná Zásilkovnu, ale přesto mohla by si na úvod říct pár slov o tom, co vlastně Zásilkovna a celá Paketa Group jsou? Ahoj, já tě taky zdravím a jsem moc ráda, že aspoň takto digitálně spolu můžeme hovořit. Ono to není úplně o zásilkovně. Je to především o Paketě. Paketa je digitální platforma, která pomáhá e-commerce růst. Naše vize je globální digitální platforma pro e-commerce. Co to znamená? Znamená to podpora exportu, především podpora růstu e-commerce v rámci jednotlivých zemí. Zásilkovna je jedna ze 14 entit v rámci celého holdingu a stará se o e-shopy v České republice. A digitální platforma znamená, že pomáháme e-shopům v růstu a v exportu nejenom s logistikou, ale s virtuálními službami. A když e-shop jde do zahraničí, tak se potřebuje napojit na marketplace, potřebuje se napojit na cenová srovnávače, potřebuje pomoci s marketingem a s performance. To znamená, spolupracujeme hodně s Googlem samozřejmě, potřebuje logistiku, potřebuje celní řízení, pokud jde do třetích zemí, což dneska i kvůli Brexitu, že je otázka Velké Británie a vstupu do Velké Británie. Samozřejmě potřebuje nastavit cenotvorbu, potřebuje být konkurenceschopný a musí vědět strategii, s jakou strategií na ten trh jít. A to vše dneska s tím pomáhá Paketa. Zapomněla jsem ještě na zahraniční call centrum a vlastně na takový ten support pro klientský v jednotlivých zemích a samozřejmě na platby. Takže celý tento package nově Paketa zajišťuje pro své klienty. Já teda ještě řeknu pár čísel. Hodně v tom exportu jsme narostli. Oproti loňskému roku máme o 52% více klientů, kteří exportují. To znamená, strašně moc děkuju, že jsou tak odvážní naši čeští exportéři. Do roku 2020 jsme spolupracovali zhruba s 10 000 exportéry a dneska už jich je přes 15 000, takže skutečně je to jako enormní teda číslo. Nebojíte se exportovat, což je naprosto úžasný a pojďte do těch dalších zemích a vy, co o tom přemýšlíte, tak dneska už tady vlastně není žádná bariéra. Co se týká počtu zásilek, tak tamto číslo ještě impozantnější. Oproti loňskému roku se jedná o nárůst o 142%. Skvělý, tak moc gratuluju předně. Je opravdu úžasný vidět takhle krásně rostoucí firmu. Ty jsi zmínila, že správně Paketa není dneska jenom o České republice a zásilkovně, ale že vlastně těch zemí je celá řada. Mohla bys nám přiblížit, o jaké všechny země nebo jaký region se vlastně dneska jedná, kde všude můžete klientům pomoci expandovat? Z České republiky dokážeme pomoci e-commerce exportovat do všech zemí Evropské unie. A plus jsou to země i mimo Evropskou unii, to znamená do USA, do Ruska, na Ukrajinu, do Švýcarska. Žel teda dneska tam řadím i Velkou Británii díky Brexitu, takže Velká Británie a Spojené arabské emiráty. Tak to jsou aktuálně země, kam pomáháme exportérům se všemi, s celým tím komplexním balíkem služeb, který jsem již zmínila. Celkově je to 34 zemí a celkem je to zhruba 80 dopravců. To znamená, napojíme vás vlastně na prostřednictvím Pakety přes jedno API napojení, přes vlastně jedno napojení vás napojíme na celý svět, dal by se dneska už říct. Je to tedy téměř 80 dopravců, včetně toho je teda i ta naše logistika. Celá škála logistických služeb, tak jak ji znáte z České republiky, tak ji poskytujeme samozřejmě ve všech těch zemích. To znamená, ve všech zemích vás napojíme na boxy, na výdenní boxy, na výdenní místa, na home delivery, na expresní logistiku. Takže je to samozřejmě otázka, co vy potřebujete. A pak je tam ten komplex virtuálních služeb, o kterých jsem hovořila, co je hodně zajímavé, tak vás dneska dokážeme napojit na Amazon, což je víc ta západní Evropa, anebo na IMAC, což je víc ta východní Evropa. IMAC je například v Rumunsku, v Maďarsku, pak samozřejmě na polské marketplace, ale i na marketplace, které znáte z Čech.
ale jsou v zahraničí. Takže a víceméně ty cenová srovnávače, tak na všechny cenová srovnávače, které vás jenom napadnou. Ještě zajímavé je například Německo, protože jednička v Německu přes marketplace je například Amazon, dvojka Idealo a trojka je Kaufland. Nově vás dokážeme napojit na kaufland.de, což je velmi zajímavé a pomůžeme vám nejenom jakoby tím feedovým napojením produktovým, ale samozřejmě i s biddingem té cenotvorby, což je samozřejmě jako velmi důležité. To zní jako, že vlastně s vaší pomocí je dneska ten export hračka a já samozřejmě rád sleduju, že celá řada firem se do exportu pouští a že nezůstává jenom v tom československém rybníčku, řekněme. Ale přesto je tu i pořád spousta firem, které se k tomu kroku ještě neodhodlali. Tak je něco, co by si vlastně těm firmám, které zvažují zda expandovat nebo ne, co by si jim doporučila, nějaké tipy, které by si jim dala, jak vlastně začít a jak se do toho pustit? Jedna věc, co řeknu, ono se to zdá, že exportují jenom ti velcí hráči a ano, můžu zmínit samozřejmě Alzu a MOL, kteří s námi spolupracují a exportují ve velkém a exportují i společně s námi. Jsou to obrovské e-shopy jako Notino, Alenza, Foodshop, Pilulka, je to celá řada jako skvělých projektů, ale jsou tady i středně velcí a ty menší, o kterých možná ne úplně všichni slyšeli. Tak Mixit je velmi známý především komunikačně marketingově, běžela jim televizní kampaň, já mám doma zásobu Mixitu a kolegové s náma velmi ve velkém exportují a dneska jako ten export dělá vyšší desítky procent společně s náma, takže jim za to moc děkuji, ale oni jsou taky takovým těm krásným case tady pro ty ostatní, nebát se toho, že se skutečně i jako se s vlastním výrobkem, že kluci vlastně vyrábějí ty věci v České republice, začali ve dvou a z nuly narostly na neskutečná impozantní čísla i do toho exportu, takže jsou krásná case tady, ale máme celou řadu krásných malých e-shopů, kteří společně s námi exportují a je to úžasné, když vidíte malý e-shop, který skutečně i v rámci České republiky je definován jako malý a on se nebojí s vámi expandovat do všech těch 34 zemí a skutečně takový case tady máme, takže nebojte se, není to o velikosti, to je první věc. A druhá věc, pokud máte krásný unikátní produkt a chcete ho uvíct na ty zahraniční trhy, tak skutečně je to jenom o marketingu, máte tady pomoc Google, že jo, a bidding jako na Google není vůbec složitý a jsou bohužel, ne, že bych tady prodávala Google, ale tady jde o to, že jsou skutečně země, kde je jenom Google, kde skutečně jakoby ten performance je postavený na Google a proto ho zmiňuji, protože samozřejmě jsou země, kde ta Česká republika je v tomto opravdu specifická, nebo Rusko je v tom velmi specifické. Dubaj je taky jako samozřejmě úplně jako jiný trh nebo Amerika, ale co se týká skutečně zemí jako například Maďarsko, Rumunsko, Itálie, Německo, tak tam skutečně jako Google v tom performance hraje určitě prim. Takže je to ten marketing. A pak je to samozřejmě jako analýza toho daného trhu, napojení na marketplace, napojení na cenové srovnávače, logistika, celní deklarace, celní řízení. To jsou všechno jako věci, které skutečně pro vás dokážeme dneska zajistit a dokážeme vám pomoci i s postavením té cenotvorby prostřednictvím bidding tools. Ono je zajímavé, že Paketa na konci roku 2019 vstoupila 100% do společnosti Trajto, takže vlastně ve spolupráci s Trajtem a všechny ty virtuální služby stavíme postupně právě jako pro e-commerce, tak aby to pro vás bylo co nejpříjemnější. A co je jako zajímavé, tak skutečně i ty malé e-shopy se nebojí exportovat, ale jako jedna jediná rada, není to o tom, že byste museli dělat dva roky analýzu a připravovat se na ten trh, to v žádném případě. Za mě dvě rady. Pokud chcete exportovat, tak je potřeba uspět na tom vašem domácím trhu, ať už je to region, nebo ať už je to země. A určitě bych jako nezačala expandovat, pokud mám ten můj domácí rybníček ve ztrátě. To si myslím, že je poměrně nebezpečné a v minulosti už jsme tady měli business casey, kdy to nedopadlo úplně dobře. Určitě nejít kobercovým náletem, to znamená ze dne na den zaimplementovat 34 zemí, ale skutečně vyzkoušet si zemi, která je pro vás nejpříjemnější. Samozřejmě Slovensku vůbec nebudu zmiňovat, ale je velmi zajímavé, že se našim českým e-shopům z našich statistik začalo velmi, velmi dařit v Polsku. Takže pro nás
vlastně třetí nejsilnější exportní trh. Dneska přes 10% je Polsko, takže to je jako velmi zajímavé. Velmi nám roste Německo a velmi nám roste Itálie, což bych jako zmínila, že to je pro nás jako velmi zajímavá informace, že česká e-commerce nebojí Polska, Německa, Itálie, takže to bych tady jako zmínila jako velmi, velmi zajímavé. Jinak samozřejmě ta střední a východní Evropa jsou země, které nám Čechům jsou nejblíž, takže vstup do Maďarska, Rumunska pořád jsou to země, které patří do naší první šestky, takže tam bych určitě jako doporučovala zkusit vstoupit s vašimi produkty a v neposlední řadě teda neskoušejte si říkat, že něco nejde, věřte si, protože i ty ostatní menší to zvládly a když tam bude vaše konkurence, tak vám může ujet vlak, takže rozhodně se nebojte toho prvního kroku, zkuste se spojit s náma, zkuste se spojit s marketingovou agenturou, která vám pomůže na ten daný vstup a nebojte se toho, vždycky je nejtěžší udělat ten první krok. Simono, díky moc za rozhovor. Já bych všem exportérům i potenciálním exportérům popřál hodně štěstí. Nebojte se toho, vidíte, že to může být snazší, než se zdá. A Simoně i celé paketě přeju, ať ten růst pokračuje dál a ať se jim daří. Já moc děkuju za pozvání a za velmi milý rozhovor a také bych chtěla vzkázat všem exportérům i budoucím exportérům, že jim držíme palce. A i v této nelehké době se skutečně nebojte exportovat, protože i ta nelehká doba nás může posunout a i ta situace, která je všude kolem, a tak skutečně jakoby přeje těm, kteří jsou odvážní, kteří se nebojí udělat ten první krok. A věřte mi, bariéry jsou jenom v našich hlavách. Takže jsme tady pro vás celá paketa i zásilkovna. Nebojte se nás na cokoliv zeptat a velmi rádi vám pomůžeme, poradíme, posuneme. A já si myslím, že i ten růst pakety a zásilkovny je díky vám, díky e-commerce, české e-commerce, díky vám, exportérům. Jsme všichni na jedné lodi, takže držíme si palce navzájem. Děkuju. Díky.